Každá krize té koronavirové nevyjímaje plodí příležitost. Nejinak tomu bylo i u technologického startupu Hedepy, který ale není jen o technologiích. Dává dohromady totiž klienty, kteří mají nějaké psychické problémy, se skupinou psychoterapeutů. Jak to celé vzniklo, jak to funguje a jak takový startup může dál proniknout třeba na zahraniční trhy, o tom nám přijde povídat Lukáš Krčil. Povídání nejen o IT světě se tentokrát bude točit kolem online psychoterapie. Tak tady vítám spolumajitele úspěšného startupu Hedepy, pana Lukáše Krčila. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste vystudovaný marketér, pokud mám dobré informace. A jak se tedy stalo, že máte úspěšný startup na obor online psychoterapie? No, psal se rok 2020, začínala koronavirová krize a já jsem tehdy opouštěl CEO post v naší agenturní skupině Brain Family a přemýšleli jsme, do jakého startupu budeme investovat náš čas a prostředky. A do toho se nám vlastně prakticky úplně zastavil ze dne na den marketingový biznis a my jsme byli v situaci, kdy jsme museli propustit relativně hodně lidí. No a já jsem v tu chvíli hledal nějakou útěchu, hledal jsem nějakou podporu psychickou pro náš tým a moje žena se do toho učila na státnice z psychologie a tak nějak se to hezky všechno sešlo, že jsme zjistili, že je tady velká příležitost ten obor nějakým způsobem inovovat a začali jsme s Hedepy. Přeci jenom člověk by si řekl, když už potřebuje někdo vyhledat psychoterapeuta, tak je to poměrně intimní záležitost, intimní věc a do toho jste přišli s tím onlinem. A byl tím důvodem ten koronavirus, nebo jste to trošku plánovali už předtím? My jsme to vůbec neplánovali. Tohle byla čistě jakoby myšlenka, která nás napadla v momentě, kdy my sami jsme byli v krizi. A vlastně, když jsme se začali dělat výzkum s psychoterapeuty a začali jsme se ptát i lidí, kteří byli v podobném problému jako my, tak jsme zjistili, že ten online je velmi zajímavý, protože vám umožňuje spoustu věcí, které v tom světě, kdy se říká v tvář, vlastně vůbec nejdou. Například? Ať už je to třeba výběr psychoterapeuta, kdy vy si ho vlastně můžete anonymně úplně nacítit, podívat se na video, vybrat si ho, aniž byste komukoliv říkal, že máte nějaký psychický problém. Nebo je to třeba i platba a rezervace vůbec toho samotného sezení, kdy ten psychoterapeut má jistotu, že vy tam přijdete a zkrátka oběma těm stranám to dává i určitou míru flexibility, protože když jste online, tak nemusíte nikam dojíždět, můžete to dělat ráno, můžete to dělat večer, to znamená, že máte najednou spoustu času a flexibility. Co bylo těžší, sestrojit tu platformu, jejíž ukázka nám tady běží na obrazovce, nebo přesvědčit ty psychoterapeuty, aby to začali dělat jinak? Myslím si, že úplně to nejtěžší bylo přesvědčit tu společnost hlavně a nás lidí, že online psychoterapie je něco, co tady má svoje místo. Nicméně my jsme tu platformu vyvíjeli, teďka už je to rok a něco, takže na tom je odmakáno strašně hodně práce. Určitě to není jednoduché vlastně zajistit kvalitní a nějakým způsobem zabezpečený videohovor. A přesvědčovat psychoterapeuty jsme ani moc nemuseli, protože řada z nich vlastně volá po nějaké velké inovaci. A možná to za vás udělala vaše žena, která se pohybovala v tom prostředí. A že? To jsem chtěl říct a musím to tady zmínit, jinak bych měl určitě průšvih, že moje žena vlastně se v tomto světě pohybuje už relativně nějakou dobu a tím pádem znala hodně psychoterapeutů kolem ní, když jsme se jich zeptali, co by jim chybělo a že můžou s náma ten produkt vyvíjet, tak moc ani popravdě neváhali na začátku. A přece nebyl to i pro ně nezvyk, že najednou to sezení tváří v tvář se vlastně změnilo na sezení obrazovka? Myslím si, že pro řadu z nich to bylo něco úplně novýho, i když takových pár pionýrů už v tom světě bylo, který třeba zkoušeli Skype nebo WhatsApp, ale vlastně tím, jak přišel lockdown a řada z nich byla i omezená svými službami, to znamená, že nemohli poskytovat své služby v běžné kanceláři, tak jim vlastně ani nic jiného nezbývalo, než to zkusit. A máme velmi dobrý reference, že pro ně ta flexibilita, že to můžou dělat z chalupy nebo jet na Tenerife, je taky vlastně v té jejich práci něco nového, co je na tom láká. A pakže krize není příležitost. Vy jste přesně ten případ toho, kdy vlastně díky koronaviru jste to naznačil, že jste opouštěl tu pozici CEO. To bylo spojené s koronakrizí, nebo to bylo naplánované, ale v každém případě jste přišli o řadu klientů kvůli tomu, že marketingové budžety na klasický marketing se řezaly. Je to tak. Já jsem ten odchod plánoval už dlouho, protože jsem v té roli byl vlastně už 7 let.
což si myslím, že je fajn taková doba, kdy se člověk vyčerpá a dá do toho vlastně maximum. Vy vypadáte hodně mladě, když jste začal vůbec. My jsme Brain One, nebo vlastně ty agentury začaly stavět přibližně před 8 lety a úplnou náhodou, když jsme vlastně začali pracovat pro různé klienty a najednou jich bylo tolik, že už dalo smysl to dělat. Kolik vám bylo v té době? Mně bylo přibližně 22, 23, tak nějak. No. Takže vlastně jste plánoval udělat si trošku takovou možná nějakou pauzu, sabbatical se někdy říká, a do toho přišel koronavirus, takže jste zase po hlavě skočil do úplně nového biznesu? Tak to bylo? Já jsem ani nepřemýšlel, že bych si nějaký sabbatical mohl dovolit, i když zpětně viděno jsem ho docela jako potřeboval po tom všem. Ale my jsme plánovali spoustu různých ideí, které jsme měli vlastně na stole. Ale jak jste říkal, ta krize strašně moc věcí změní a hlavně protřídí myšlenky, které jsou zajímavé a které nejsou. A jak říká můj dobrý kolega Roman Zámečník, jako ty nejlepší věci vždycky vznikají v krizi. A když se podíváte dneska zpětně na rok 2008, kdy opravdu tady byla obrovská ekonomická krize, tak vzniknul Facebook, Netflix se vlastně dostal do popředí, Amazon vlastně expandoval. A to jsou myšlenky, které vlastně tehdy teprve získaly jakoby na síle. Takže já věřím, že dneska jsme zase v příležitosti, která ukáže, co tady bude dalších 5-10 let ten zajímavý biznis. Tak ještě jsme asi neřekli to, čím určitě se rád budete chtít pochlubit, kolik vlastně máte těch online psychoterapeutů a kolik máte klientů. My dneska máme nějakých 70 až 80 psychoterapeutů, kteří vlastně jsou certifikovaní a na té platformě působí. A řada z nich mluví česky, je to větší většina, ale řada z nich mluví anglicky. A těch klientů je dneska už vyšší stovky nebo nějaké tisíce. Máme přibližně 1300 sezení měsíčně dneska na HEDEPy. A jsou to spíše úplně, jak se říká, lidé z ulice, nebo máte nějaké třeba i programy pro nějaké firmy a tak? Začínali jsme čistě pro kohokoliv, koho vlastně psychoterapie zajímala nebo cítil, že třeba i v době covidu potřebuje pomoc, to znamená lidi z ulice. Ale vlastně od prosince se nám začala ozývat řada firem, který vlastně byli v podobné situaci jako my v agenturním biznesu někdy před rokem a říkali, hele, my vlastně cítíme, že po tom ročním lockdownu a naši zaměstnanci potřebují podpořit. My jsme to nikdy nedělali, ale potřebujeme vlastně nějak nastavit nějaký systém. Takže dneska přibližně 20 až 30% našich sezení na HEDEPy vlastně je z řad firemních klientů. Dá se říct, chápu, že určitě je tam ochrana osobních údajů, ale máte přece nějakou třeba dotazníkovou formou vyzkoumáno, co v současnosti lidi nejvíce trápí, respektive lidi, kteří pracují s vaší platformou? My vidíme velmi dobře třeba skrze Google Analytics, což je služba, která trackuje, co ty lidé na tom webu vyhledávají a co ty lidi zajímá. A určitě to je primárně stres. Je to, když máte tu cílovou rovinku, tak je tohle a pak dlouho jakoby nic. Pak jsou to dneska úzkosti, hodně spojený se strachem o sebe, o svoje blízký, o zdraví. A určitě jsou to i vztahy, což je něco, co naši populaci trápí jako od jak živa, od doby kamenný prakticky. A tohle jsou takový ty 3 nejdůležitější věci. Samozřejmě ten covid přines řadu výzev, ať už je to třeba rodičovství, který vlastně dneska s tím homeschoolingem dělá řadě lidem starosti a vlastně jsou v nový životní situaci. A nebo je to i samota, protože spoustu mladých lidí, kteří jsou třeba single a vlastně moje generace, která nebyla nikdy zvyklá na žádný omezení, tak najednou poprvé čelí tomu, že je třeba někdo rok doma sám a to je velmi jako náročný tady tohle. No je to smutné pro mě říct, ale vy už jste skutečně jiná generace. My jsme se o tom bavili, že jste někde na rozhraní generace Y a možná už mileniálů. A vy vlastně přemýšlíte jinak. Vlastně vy nepřemýšlíte o tom, že ten startup bude úspěšný v Čechách. To berete jenom takovou mezistanici, ale vy máte rozhodně ambice do zahraničí, kde berete to sebevědomí a takovou tu zdravou víru v to, že vlastně takhle vlastně z ničeho hodně malého může vzniknout třeba opravdu celoevropský nebo celosvětový biznis, kde vás nabíjí ta energie a ta víra. Já si myslím, že my jsme měli šanci se učit od hodně chytrých lidí. Většinou to byli naši klienti a byly to obrovský mezinárodní firmy, které někam expandovaly a měli jsme šanci vidět, jak oni škálují vlastně ten svůj základní biznis do jiných zemí. Takže my jsme nikdy ani neuvažovali o tom, že by HEDEPy mělo zůstat jenom v Česku. A to byla ta idea, nějaký ten jako idealistický svět. Ale když jsme to pak spustili a začali jsme vidět tu okamžitou zpětnou vazbu těch lidí, kteří doopravdy píšou párkrát do měsíce, že jim taková služba mění život, tak nás se samozřejmě motivuje a dává nám to určitou jako víru, že
to, co prožíváme v Česku, může být třeba problém i v někde jiný zemi. A samozřejmě se díváme na ostatní evropské trhy, díváme se, jak mají řešenou psychickou pomoc, jakým způsobem jsou ty lidi vzdělaní vůbec v tomhle tématu, jak hodně je tabu, a díváme se, kde by HEDEPy mohlo pomáhat podobně jako v Česku. A do jakých zemí máte našlápnuto? No, to je něco, co nevím, jestli chci úplně prozrazovat. Nicméně musím říct, konkurence nikdy nespí, to je pravda. Je to tak, ale ten trh je vlastně obrovský. Dneska v Evropské unii, když bych se na to podíval fakt z vrchu, je přibližně 180 milionů lidí, kteří prožívají nějakou psychickou nepohodu. Což i kdyby jsme se všichni konkurenti spojili, tak nemáme vlastně šanci těm lidem pomoct. Zároveň, když se podíváte na východ od nás, tak na 100 000 obyvatel jsou často 4 psychoterapeuté. To je nějaký průměr, který tam je. Takže já si spíš myslím, že my přijdeme zlepšovat a narovnávat trh a vytvoříme nová místa pro ty psychoterapeuty, než že bychom si s někým konkurovali, protože HEDEPy to není schopný samo nikdy zvládnout. Ono to sebevědomí té vaší generace, a to myslím se vší úctou, není jenom o tom vymyslet to a propagovat ten nápad, ale vy si i umíte říct o peníze. I vy vlastně jste startup, který, jak se moderně říká, narajzoval kapitál, tak jak se tohle dělá? Přijít za někým, říct, já mám myšlenku, nějakou platformu udělám, ono to nějak bude fungovat, a jak popište to, jak jste vlastně oslovil ty první investory? Já si myslím, že pro nás hrozně důležitý bylo, že jsme byli připravení, že jsme vlastně nad ideou, že budeme budovat nějakou svou vlastní značku, nepřemýšleli rok zpátky, ale 3 roky jsme se na to připravovali. A 3 roky jsme lidem okolo nás, zajímavým investorům nebo partnerům říkali, hele, my budeme něco dělat a my bychom rádi to dělali s váma, a v momentě, až budeme připraveni, tak s tou ideou přijdeme. A tohle nastavilo to podhoubí, že ty lidi vás vlastně začnou vnímat, začnou si o vás vyhledávat informace a třeba se vás ptát. Obecně, že vlastně s něčím přijdete a ještě. Ale měli jsme kontakt list, měli jsme připravený. A pak, když vlastně ta věc přišla a já jsem věděl, že potřebujeme do určité chvíle, jak vy říkáte, narajzovat peníze, tak jsme zároveň do toho dali vyšší miliony korun z naší kapsy, aby jsme ukázali, že tomu absolutně věříme. A v takové chvíli, kdy jsme už pak přišli za těma lidma, kteří věděli, že něco budeme dělat, to bylo násobně zjednodušený, než kdyby jsme jako lidi z ulice někde přišli a řekli, jo, my máme možná nápad, tak pojďte se na to podívat. Já můžu říci, že v jednom z předchozích dílů našeho videopodcastu byl i angel investor Martin Rozhoň a on sám o tom mluvil, že vlastně i on je jedním z těch investorů, jak třeba jeho jste přesvědčili, co jeho uchvátilo na vašem projektu. Martin je zrovna člověk, se kterým jsme stavěli 5 let značku Vivantis, takže jsme se měli šanci velmi dobře poznat i ve velmi vypjatých situacích. To znamená, vy jste byli ti marketéři, o kterých on mluvil, že on ten marketing se musel učit a vlastně od vás se to učil. My jsme se od něj učili podnikat a možná jsme ho v něčem inspirovali v marketingu, ale rozhodně to bylo 5letý partnerství, který nás donutilo se poznat velmi důkladně. A myslím si, že pak v momentě, kdy my jsme vlastně přišli s nějakým smysluplným projektem, a nutno říct, že psychický zdraví a vůbec mental health, jak se tomu globálně říká, je teď velký movement, něco, co lidi řeší a budou stále řešit víc. Takže Martin určitě to měl zařazený i v nějaké škatulce. To jsou projekty, do kterých bych chtěl pravděpodobně někdy investovat. Takže vlastně, jak jste se ptal zpětně, co pomáhá při investicích, je to rozhodně načasování. My jsme měli velký štěstí v ten čas, kdy to přišlo. Vy mluvíte o tom marketingu tak skromně, že jste začal v těch 22 letech nebo v kolika, a já o vás vím, že vy jste studoval poměrně prestižní školy, jednak jste byl na škole v Dánsku a pak poměrně zajímavá škola na Tajvanu. Jste mi dokonce říkal před vysíláním, že to je taková Cambridge Asie, tak mohl byste vyspecifikovat, o jakou školu šlo a co jste tam všechno zažil, co jste se musel naučit, abyste to vůbec mohl dostudovat? Já, abych to uvedl na pravou míru, já bych řekl, že ta nejprestižnější škola, kterou jsem studoval, byla Univerzita Tomáše Bati ve Zlíně, o který se možná moc neví, ale rozhodně mi do života a do toho, jak přemýšlím, dala strašně moc. A hlavně jsem tam potkal své parťáky pro biznis. Takže díky téhle škole já jsem měl vlastně šanci studovat na Aarhus University v Dánsku, což byla taková první štace, která mi umožnila se trošku v tom světě srovnat a možná se srovnat s tím benchmarkem. A pak vlastně jsem měl šanci studovat i na Tajvanu, což byla teda neskutečná zkušenost, protože tam je škola, která vlastně propojuje všechny disciplíny v biznisu a v marketingu dohromady. Takže máte šanci pracovat na reálných projektech v disciplínách tak, jak to funguje v běžné praxi.
A pro mě bylo neskutečné vidět vlastně to asijské srovnání, to, jak ty lidi přistupují k práci, jak jsou houževnatí, jak Číňani vlastně fungují v biznise. Na Tajvanu byli pevničtí Číňani s vámi ve škole? Ano, my jsme tam byli vlastně ze západních zemích, jako oni tomu říkají, 3 studenti na výměnu a z pevninské Číny jich tam bylo 600. Takže to je jako srovnání toho, i jak vlastně jak obrovská konkurence v té Asii, minimálně jako v té jihovýchodní, je ve všem. Mě to i politicky překvapilo, že... Mě taky. Ono to na jednu stranu vypadá, že Tajvan a Čína jsou nepřátelé, minimálně z politického úhlu pohledu, ale na té nějaké bilaterální úrovni oni se snaží ty vztahy aspoň trošku udržovat a myslím si, že Čína se snaží pochopit, jak to vlastně na tom Tajvanu dělají. A tak nějak, tady si to můžeme říct, jsme v tom českém rybníčku, tak měl jste pocit, že ti západní studenti, ať už Češi nebo Američané, že jsou třeba chytřejší než ty Aziati, nebo byl tam nějaký ten kulturní rozdíl, takový unblock vidět? Já si myslím, že my tady máme jako obrovský dar kreativity a toho, že si vždycky nějak jako poradíme. Vždycky ty západní studenti, nebo dejme tomu i lidi ze střední Evropy, kteří jsem měl šanci tam potkat na jiných univerzitách, studovali míň, víc si užívali život, ale vždycky to nějak jako vymysleli kreativně. Což v té Asii není úplně jako běžný a když tam vlastně jako nějakým způsobem se snažíte prorazit v biznisu, tak ty lidi jedou hodně tabulkově, ale jako na velkou kvantitu a na obrovský úsilí. Což oni si moc jako nestěžují a hrozně se snaží. A to je občas jako obrovská síla proti vám v tom biznisu. No. A možná to nám zase někdy chybí naopak. Myslím si, že občas jako jo, protože oni vědí, že můžou o strašně moc přijít, zvlášť lidi z té Číny, který vlastně vědí, že musí uspět, musí splnit vlastně všechny ty známky a tak dále. Jinak třeba už se nikam nepodívají. Takže pro ně je to jako obrovská motivace. Ne, že bych já nemusel ty známky splnit, pro mě to bylo taky důležitý, ale rozhodně jsem pak neměl strach, že bych se třeba do jiné země už nikdy nepodíval. Co plánujete dál? Jaká třeba vylepšení? Tak ta platforma vypadá zajímavě. Z druhé strany snad to můžu říct jako taky majitel IT firmy, že asi programátorsky to až tak náročné jako nebylo, ale jaká vylepšení se v tom dají najít i po té technologické nebo technické stránce, kromě té vlastní psychoterapie? Já si myslím, že pořád jako psychoterapie má obrovskou budoucnost v racionalizaci a práci s daty. To, že vy vlastně dneska dokážete říct, z jakého důvodu psychoterapie funguje a u koho, tak nedokážete dneska ještě tolik promítnout do toho produktu a ty data dobře sbírat. Takže určitě v tom je jako obrovská budoucnost. My dokonce v HEDEPy věříme, že do budoucna ta psychoterapie může být přístupná úplně všem skrze nějakého digitálního terapeuta, který si s vámi bude povídat. Ono to zní jako sci-fi určitě, ale je to podobný sci-fi, jako kdybyste v roce 2008 říkal, že si budeme volat online psychoterapeutu. My jsme si tady povídali s Janem Tylem a s dalšími lidmi, odborníky na umělou inteligenci, tak ono to takové sci-fi není? Není. My věříme, že do pár let tohle bude úplně běžný a že naopak si budete připlácet za toho lidského odborníka. Zároveň v HEDEPy vidíme, že je obrovská šance expandovat i do jiných odvětví, jako je třeba coaching, nebo fyzioterapie, nebo nutriční poradenství. Zkrátka všechno, co souvisí s nějakou psychosomatikou a duševním zdravím jako celkem. Takže tam určitě HEDEPy půjde a myslím si, že nezůstaneme jenom u psychoterapie. Jasně, takže vlastně ta technologická inovace, jste to vlastně shrnul, by byla v tom, že byste víc využívali prvky umělé inteligence, že byste vlastně nechali víc pracovat stroje než lidi. A není vlastně to pak už trošku jako postavené na hlavu, že půjdu k psychoterapeutovi, což nebude člověk? Já jsem přeci jenom trošku jiná generace, možná trošku konzervativnější. Já si myslím, že je skvělý lidem dát vybrat. A tak jako dneska vidíme, že řada lidí vlastně si nechce s terapeutem volat, ale chce si nejdřív chatovat, protože by nikdy vlastně do té psychoterapie nevstoupili, protože se hrozně stydí. Tak řada lidí třeba bude chtít využívat i víc digitální službu. Ale já jsem to s těmi daty hlavně myslel tak, že dneska vlastně na základě nějakých jako pocitů vnímáme, co funguje a co nefunguje. Zatímco když vy dokážete dobře sbírat data, dívat se třeba i pomocí chytrých hodinek, jak to ovlivňuje život toho klienta, tak mu dokážete i líp pomoci. Což může ty psychoterapeuty strašně posunout ve vzdělávání a dát jim nějakou zpětnou vazbu, která je dneska opravdu velmi jako subjektivní z té druhé strany. Vlastně mluvili jsme o těch investorech, vy máte za sebou první tranži té investice, teď uzavíráte druhou. Dá se nějak specifikovat typ těch lidí, jestli jsou to spíš mladší investoři, starší investoři, jestli to oslovuje třeba i starší biznesmeny?
To je hrozně těžká otázka, protože my jsme primárně teďka pro ty první 2 kola investice hledali angel investory, což jsou většinou nezávislí investoři, kteří investují v řádu milionů korun, protože jsme věděli, že se potřebujeme rychle posouvat a potřebujeme mít relativně jako velkou autonomii v tom rozhodování, což vám angel umožní. Na druhou stranu nás oslovilo 10-20 fondů, VC fondů, který vlastně už ten biznis mají postavený úplně jinak. Jsou tam primárně proto, aby vydělávali peníze a aby tu firmu v nějaký jako úrovni prodali. A to už je samozřejmě jiná liga a vyjednávání právních předpisů a tak dále. A samozřejmě se tam potkáváte s různými úrovni lidí, takže velmi těžko se mi na to odpovídá. A co třeba od těch třeba starších lidí, kteří se třeba často pohybují v těch venture capital fondech, tak vzal jste si něco od nich nebo něco pro vás zajímavého jako pro mladého? Pro mě je to hrozně inspirativní, protože často se nám ozývají fondy, které vlastně do mental health investovali na anglicky mluvících trzích třeba v Americe a vidí ty synergie a quick winy, jak se tomu u nás říká, jak tu firmu dokážete budovat. Protože třeba v Americe tohle odvětví je 5-10 let vlastně před náma. Vznikalo v té době té první vlastně ekonomické krize 2008. A tam je řada věcí, co my se od nich můžeme naučit. Takže ty lidi už mají vlastně zmáknutých spoustu procesů, ví přesně, jak nastavovat synergie s různými zdravotnickými zařízeními a ten biznis rychleji škálovat. Takže to je pro mě vždycky jako hrozně inspirativní, když přijdete do kontaktu s někým, kdo má, dejme tomu, tu globální zkušenost a dokáže vás v tom přemýšlení posunout dál. Pro mě osobně je zase velmi inspirativní, když vidím právě, že existují takhle mladé, nadějné české firmy, české startupy. Já prostě z toho mám vždycky obrovskou jako radost a mám pocit, že jsme v tom dobrý, že ta vaše generace, to nejste jenom vy, je spoustu dalších technologických a jiných startupů, ale občas mě pak mrzí, když ty startupy a hlavně ti lidé z nich mizí do zahraničí. Tak jak vy to vidíte? Jako je tady něco, co vám trošku jako vadí v té naší české kotlině? To je zase docela těžká otázka, nicméně já bych na to odpověděl možná trochu jako jinak, že tenhle rok vlastně jako ukázal, že to, kde žijete, je trochu jedno. Já jsem teďka 3 měsíce žil ve Španělsku na Kostarice, na podzim jsme byli měsíc ve Španělsku a odtamtud jsme pracovali a vlastně to, jestli moji investoři byli v Praze nebo v Americe a jestli lidi z HEDEPy byli v Číně, bylo vlastně úplně jedno. To jediné, co nás limitovalo, byl možná časový posun. Takže já si myslím, že čím dál tím víc my budeme zůstávat v prostředí, který je nám sympatický, politicky, kulturně a finančně, a že vlastně budeme trošku víc jako globálně žít, ta naše generace. A já mám Česko rád, já jsem se rozhodl tady zůstat, není to proto, že bychom museli, ale proto, že jsme chtěli tady v Praze být. A dlouhou dobu jsme to s mojí ženou řešili, jestli není Dánsko nebo Amerika něco, kde bychom měli být, ale já se tady cítím doma, tak proto jsme tady zůstali a myslím si, že to tak má řada lidí. I spoustu mých kamarádů, kteří odešli do Asie nebo naopak zkoušeli pracovat v Londýně a různých místech, se najednou do Česka zase vrací, protože se tady zkrátka žije docela dobře, je tady bezpečno a je to jako fajn. Je tady hlavně hodně chytrých lidí teďka v Praze a to mě třeba osobně hodně motivuje. Takže... Mimochodem máte v týmu i nějaké cizince, myslím v tom vývojovém týmu, o těch terapeutech jste mluvil, jestli zajímáte i lidi vlastně... Zatím ne, ale vlastně teďka už připravujeme expanzi do té první země, o který teda nemůžu mluvit, ale tam vlastně víme, že celý ten tým bude muset být jako velmi lokální, takže tak jako doteď HEDEPy funguje remote, to znamená, že my nemáme kancelář a nepotkáme se osobně, tak budeme fungovat i v jiné zemi, akorát s cizincema. A kdyby to mělo být, abychom mohli vyzkoumat, která to země? V srpnu. Teď jsme vlastně v plných přípravách tady toho všeho. Tak Lukáši, já určitě za mě osobně vám budu moc fandit, ať se daří, ať se podaří nějaké další země a třeba i další projekty, jak jste o tom mluvil, že psychoterapii by to nemuselo končit a moc vám fandím a mějte se fajn a díky za návštěvu. My vám moc děkujeme za pozvání. No a vám divákům samozřejmě připomínám, že další díly našeho videopodcastu můžete sledovat na YouTube kanále Nejen o IT světě.